Ahojte všichni, vítám vás zpátky na svém YouTube kanále. Kdo mě ještě neznáte, já jsem Barča a dneska si uděláme zase make-up tutoriál, líčení, který si myslím všichni milujeme a hlavně, co mi přišlo a já vám to tady musím ukázat, protože jsem z toho úplně nadšená, tak je takováto krabice produktů L'Oréal Paris a úplně prostě jsem nadšená, nevím, co na to říct. A hlavně jsem si vybrala produkty právě Age Perfect, z jejich řady Age Perfect, který jsou vhodný pro i zralejší právě typ pleti. Jsou takhle vyvinutý, protože tady mám i sledující samozřejmě, který jsou už třeba, dejme tomu 40+, já mám 35+, takže já se považuji už taky, ne za starší, ale prostě přeci jenom, že jo, ty vrásky a všechno začíná už víc jako vylízat. No, takže jsem si řekla, že by toto bylo fajn vám věnovat takhle video právě, co se týče zralejší pleti, nebo už fakt jako 40+. Doufám, že mi prominou ženy, které jsou mladší, ale i přesto si myslím, že tady najdou nějaký typy na líčení a na produkty, protože samozřejmě rtěnky a podobně nejsou jenom pro ženy 40+. Důležitá je hlavně ta pleťovka, ale myslím si, že fakt si tady najdou typy úplně všichni. No a asi půjdeme rovnou na to. Vidíte, že nemám nic na sobě, takže potřebuji se nalíčit, za chvíličku mě čeká náš první videokol s ženama, který budeme učit s mojí kolegyní Aničkou jak na Reels, nebo vůbec jako krátká videa, jak využít jejich potenciál. Takže pokud by vás zajímalo i tohle téma třeba, jak se posouvat na YouTube a tady v těch věcech, tak samozřejmě jsem vám k dispozici. Veškerý info máte vždycky pod videem v popisku videa. A půjdeme teda na to líčení. Já si to tady všecko vytáhnu. Samozřejmě začnu pleťovkou. Podkladovou bázi teda je pravda, že tady nemá. Ale to nevadí, já jsem si před, já nevím, hodinkou dělala normálně, že jo, ranní skincare, dávala jsem si tam SPF-ko, takže myslím si, že ta pleť je jako úplně v cajku připravená a není potřeba nějak extra jako dávat nějakou podkladovku, pokud samozřejmě nejste masnější typ pleti, který potřebuje právě třeba prodloužit výdrž make-upu nebo právě třeba vyhladit pory, jemné linky, tak tam můžete třeba dát, jo, nějakou vyhlazující podkladovou bázi. To určitě můžete. Já to dneska dávat nebudu. Co se týče, ještě než přejdeme na ten make-up, tak tam mám jeden produkt, protože za prvé chci ho vyzkoušet i otestovat pro vás. Tak tady ten L'Oréal Paris retinolové sérum. Takže jsem na to fakt zvědavá, jaký to bude. Pak vám samozřejmě řeknu zase v nějakém videu. Si to určitě zkomentujeme, nebo já vám k tomu dám nějaký zpětný update. A je to teda sérum, který je s retinolem, tím pádem krásně voní. Používá se večer, je takové jako mléčné konzistence, to je fajn. A mělo by být samozřejmě omlazující. Retinol je omlazující složka, mimo jiné, která proto právě je pro ženy. Já jsem si říkala, možná už i 30+, klidně, záleží fakt na typu pleti a co se na pleti řeší. A 0,2, ta koncentrace by taky mohla být fajn, že není až tak silná. No, jdeme na to líčení, okecávám to. Začnu teda make-upem, jako vždycky. A ten tady mám, tady L'Oréal Paris, tady ten s kolagenem, právě z řady Age Perfect se sérem, takže sérum foundation. A měly by tam být teda kolagenové nějaké částečky. V odstínu mám 150 Beige Cream, jestli se dívám dobře. Tady píšu, že protřepem, jo? Takže třepeme, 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 třepeme. Tady dokonce je SPF 24 napsáno, takže vzadu, asi jo. Takže píšou tam shake, jo? Takže shakeujeme, shakeujeme. A dám si zase, jako vždycky, si dám takhle na hranu ruky. Ten make-up je takovej tekutější, není úplně vodový, ale dívejte, stíká prostě po té ruce, takže to je právě fajn, pokud máme nějaký už vrásky nebo nějaký pory a podobně. Bude to pro mě premiéra s tímto make-upem, takže vůbec nevím, jak se bude chovat na pleti, jak bude vypadat. Bude to moje first impression s vámi tady a první zkoušeníčko, ale na první natření myslím si, že barva bude fajn, že to vypadá dobře. Takže dobrý, já jsem se teď trošku bála, že to, víte co, jak objednáváte prostě make-up z internetu, tak je to docela problém. A vždycky vám pomůže
protože taky tady se mě samozřejmě na to ptáte, co použít, jo? Teda co použít, jak si vybrat make-up právě na tom internetu. Veškerý produkty mám z e-shopu elnino.cz, takže moc děkuju za možnost udělat takovou velkou testovačku pro vás a já velmi ráda vyzkouším samozřejmě tady ty produkty, protože já si udělám zkušenost, můžu vám předat ty zkušenosti dál, že jo, a přijde mi to úplně geniální, že tady ta možnost je, takže e-shopu moc děkuju, veškerý produkty budete mít napsaný pod videem, co budem používat. A můžete si tam za skvělý ceny právě zrovna na Elninu klidně i pořídit rovnou. Ale bavili jsme se ještě o tom, jak vybrat ten make-up takhle právě z e-shopu. A tam je fakt velmi důležitý znát nejenom tu barvu, ale svůj barevný podtón pleti, jestli jste studený typ, neutrální nebo teplej typ. Protože podle toho můžete potom líp vybrat právě tu konečnou barvu. Ale na to bychom si mohli natočit úplně zvlášť video. Právě jenom tady na ten make-up. Napište mi určitě pod video, jestli by vás to zajímalo. A mohli bychom třeba, já si v tom videu otevřu okno prostě s make-upama a třeba vám řeknu, provedla bych vás tím, jak podle těch malých kosteček, jak tam vždycky jsou ty obrázky těch barev, jak to teda vlastně jako se v tom vyznat třeba a jakou barvu si takhle z toho e-shopu vybrat. To mi teď jako napadlo, že bychom si to mohli udělat takový jako reakční, že bych mohla komentovat vlastně takhle v tom e-shopu ty barvy. To by nebyl asi úplně špatný nápad, takže pokud by vás to bavilo, tak mi dejte vědět. No, co se týče make-upu, za mě, pracuje se s ním super, má takovej pěkný pudrový finish, takovej sametovej na té pleti, ty moje oči vždycky. Barva mi sedla úplně skvěle, si myslím, na to, že jsem to vybírala přes e-shop, takže 150 beige cream. Já vám tady dám zase do ještě videa, potom, jaký jsou možný barvy a jakou jsem si vybrala právě já. To bych tady mohla doplnit, takže dívejte se, krásně mi to sedlo i ke krku, na denní líčení, co se týče krycí schopností, je úplně super za mě teda. Na denní líčení krásně sjednotí pleť, je takovej výživnej ten make-up, takže zatím velmi pěkný. Ještě co se týče make-upu, mám tady Age Perfect Collagen, balzám nějakej, mám tady něco českýho, 4 v 1 tonující balzám dlouhodobě kryje, sjednocuje, vyhlazuje, zpevňuje pleť. A vypadá to takto. Trošku na té ruce mi přijde, že to zoxidovalo ten make-up tak jako do oranžová. Uvidím, co to udělá na pleti. Jo, ona jak jsem nasvícena, tak je to jiný. A korektory tady mám dva. A teď baborač, jo. Protože tady mám jejich Infallible 24 hodinový korektor. Ten je velmi vychvalovaný, právě Peťa Lovlier, zrovna jsem si teď vzpomněla, že ho hodně vychvalovala v poslední době. Ten má v odstínu kašmír 327 a je trošku takový tmavší. Ale ten druhý, asi si vyzkoušíme tady ten druhý, protože myslím si, že se o něm tak moc nemluví, za prvé, a za druhé je vlastně vytvořený za mě i tady k tomu make-upu a mám i pudr právě tady z té série. Ta aplikátor je klasická, taková ta pacička, taková ta normálka a mám odstín Ivory 01, který jsem si ho zkoušela na ruku. On je docela světlej, ale myslím si, že bude právě dobrý na oční okolí. Já si ho zkusím dát trošku i takhle jakože na střed tváře malinko. Třeba to jako bude blbý, ale vidíte, že tam je žlutý podtón. Což já mám žlutý podtón, to znamená teplej podtón. A když si takhle aplikuju, vidíte, když si aplikuju ten světlejší korektor, případně i make-up samozřejmě, nemusí to být nutně korektor, ono se vám tak jako rozsvítí, ten střed tváře. Jo? Takže na rozjasnění středu tváře právě se používají o tón světlejší korektory, který vám prostě tak opticky jako projasní tu pleť. Co se týče korektoru, tam si na to vezmu zvlášť asi štětec, aby jsem se tam líp dostala. To mám Concealer Buffer 142 Zoeva, ale dívala jsem se, že Zoeva má teď momentálně jiný štětce, že něco prostě dělali nově, inovovali. Já jsem si tam teď kupovala právě nějaký štětce v těch jejich posledních výprodejích. A obávám se toho, že Zoeva teďka prostě to trošičku změnila, no. Co jsem se teď naposledy dívala, že jsem tam nemohla najít nějaký štětce, který já mám doma. Takže doufám, že tenhle concealer buffer tam stále mají, ale určitě tam bude nějaký jako štětec na korektor.
a dívejte se, jak to krásně, tady ta barva s tím žlutým podtónem prozáří, prosvítí to oční okolí. To je prostě boží. Takže já, když jsem si to zkoušela včera na ruku, protože samozřejmě mi přišel balíček a já už jsem jako valila hned rozbalovat, zkoumat barvy, odstíny, protože to prostě miluju. A jsem se píchla do oka a říkám si, to bude úplně boží korektor právě na oční okolí. A je takovej, oproti tomu Infailiblu, takovej tekutější, takovej jemnější. A za mě právě je vyvinutej v té řadě Age Perfect. Na to oční okolí úplně ideál, protože ženy už žijou v elegantním věku, ale klidně i některý už jako 30, 35 plus, fakt jako některý ženy to mají rychle, že jo, ty vrásky pod očima, někdo má pod očima, já mám třeba jako svoji inkriminovanou oblast čelo a každý máme prostě někde něco, jo, to tak jako je. A fakt to skvělé funguje právě v tom očním okolí, že je velmi jemný, krásně jako ale přitom kryje a nezalízá do vrásek. Tak, jdeme na pudr. L'Oréal Age Perfect zase s kolagenem a nějakým jakože sérem. Má krásný takovej v sobě relief. Obsahuje i štěteček, dívejte se, to je takový úplně roztomilý. Ten já používat teda ale nebudu, ale na cesty si myslím, že to není vůbec jako marný. Teď jsem si to tady zapatlala. A je rozjasňující ten pudr. Fakt obsahuje v sobě mikročástečky rozjasňující. Na cestě je super, tady ta kompaktní verze, já mám i rozjasňující třeba jiný pudry, ale sypký a to je jako na cestě blbý, jo? Tohle je podle mě super. Jdeme to vyzkoušet, nebudu to okecávat. Trošku jsem si říkala, aby ten odstín nebyl jakože moc tmavej nebo nějaký blbej, protože zase, jo, objednáváme to přes internet. A mám odstín, to jsem neřekla, 02 Light to Medium. Ale myslím si, že k tomu make-upu se hodí ta barva. Že si to k sobě krásně sedlo. Tady ty zabarvený pudry je fajn vybírat fakt v odstínu make-upu, aby vám to jako dobře sedlo. Jo? Nebo případně, pokud máte třeba světlejší ten make-up a chcete trošičku opticky stmavit potom tu pleťovku, tak můžete použít samozřejmě tmavší pudr, ono se to vyváží. Jo, to taky je možnost, ale tmavší make-up světlej pudr fungovat určitě nebude. Jednodušší jsou samozřejmě transparentní pudry, které nemusíme řešit právě tu barvu. A myslím si, že si to pěkně sedlo a že má fakt takový rozjasňující finish, protože často právě ta zralejší pleť potřebuje dodat třeba takový jako jas, takovou šťávičku do tváře, proto často ty produkty jsou rozjasňující, aby to dodalo takovou jako jiskru té tváři a už se předpokládá, že ženy v elegantním věku třeba neřeší akné, jo? Ale vím, že to není případ všech z vás. To je úplně jasný. Proto třeba ty make-upy jsou i takhle vyvinuty jako rozjasňující a tak, což třeba úplně není vhodný úplně na nějaký aknózní typ pleti. Nic, jdeme na bronzer. Bronzer mám Bronze to Paradise, 91% naturálních ingrediencí. Teďka tady na to koukám. Mám odstín 02, tak toto vypadá. Zkoušela jsem ho, je troší linku teplejší, ale tak jo, vybírala jsem to z toho internetu, ale třeba nebude moc pigmentovaný a bude se dobře rozpracovávat. Jo, úplně v pohodě, dívejte se. Krásná barvička, taková právě teplá, co nám dodá přesně to opálení. Není ta pigmentace žádná přehnaná, nemusíte se bát žádných fleků, což je prostě úžasný. Právě nepotřebujeme u bronzerů žádnou mega pigmentaci, aby jsme prostě si nadělali fleky a vypadali jak oranžovky. Takže tohle vypadá fakt skvěle. Já jsem se toho upřímně malinko bála, protože, jak víme, tak i bronzery dokážou nadělat paseku. Trošičku si vlastně tím, dejme tomu, vykonturuju tvář, i když se to tak nenazývá, ale prostě takhle si to hodím trošičku do té kontury těch vlasů, jenom malinko, fakt pěkná barva. Moc pěkný. To se mi líbí. Asi budu mít zase další oblíbený bronzer, jeden svůj, další. Opticky si zmenším takhle nos. Ještě. A asi to takhle zatím nechám, úplně takhle jemně, jo. Hodíme tam ještě tvářinku, ale ještě tady mám teda rozjasňovač tekutej. Na ten jsem teda zapomněla. Ten je fajn dávat ještě než zapudrujeme. Ale já ho zkusím i teď. Úplně si to zkusíme, random. Prostě uvidíme, co to udělá. Glow Mon Amour. Ten jejich, prostě to je vyhlášený rozjasňovač, rozjasňující tekutý kapky. To asi není nikdo, kdo si myslím by tady tento rozjasňovač jako neznal.
Já si ho dám úplně, já jsem ho včera zkoušela, bála jsem se trošku toho odstínu. Všichni totiž mají ten zlatý a já jsem prostě si řekla, já mám ráda i na očích takovej to, takovou tu barvu rozjasňovačů. Takhle to vypadá na ruce. On je hodně vychvalovaný, že je takovej prostě jemnej. Já si to takhle rozpracuju na té ruce prstem. A úplně jemně to tady takhle vťupkám na tu svoji lícní kost. Myslím si, že to nebude vadit takhle nahoru na ten pudr, že si to tak nějak jako sedne. A vidíte, že je dobrý, že to nic jako extra nedělá, že by to nějak flekatilo, ale vždycky je to lepší teda pod pudr, jo? To samozřejmě víme, že ano. Trošku si rozjasním tady střed té tváře. Pokud jste studený typy, tak si berte ten zlatý rozjasňovač, jo? Já jsem taková... Já jsem teplej typ v podstatě, teplej pod tom pleti, tak teplej pod tom pleti, takže já si podle mě můžu dovolit i právě tento typ rozjasňovače do takového jakože bronzová. Dám si to třeba ještě takhle pod obočí, abych tady spotřebovala. No, takže toť rozjasňovač, myslím si, že tam měla pěkný glow, uvidím pak ještě, jak to bude vypadat ve videu. No a jdeme teda na tvářenku a tu mám taky z řady Age Perfect právě speciálně Blush Satin Satin Rouge a vzala jsem odstín na schvál, protože za prvé to mám ráda, ale myslím si, že je vhodný i pro všechny ženy v podstatě, pro všechny typy a je to odstín 110 Peach. Zase uvnitř teda vidím, že je zrcátko, je tam takový malinkatej cestovní ten štěteček, to je pěkný. A ta barva, dívejte se, je taková přirozená, jemná, uvidíme, jak to bude pigmentovaný. Vůbec jsem to neskoušela, takže jdeme na to. Beru si tady ten 400 Real Techniques, který je takový bambulatej právě na tu tvářenku a dobře se to aplikuje. Takže stačí jenom ťupnout jemňůko, ale není to žádný přehnaný, ta pigmentace je to příjemný, což u tvářenek vůbec jako nevadí, aspoň teda mě. A je to takovej podle mě univerzální odstín, jo? Že to vlastně není ani růžový a dodá, je to takovej univerzální odstín za mě, že to prostě dodáte pleti takovou jako šťávu. Předívám se, že taky rozjasňující malinko, lehunko, všechny ty produkty jsou takový rozjasňující. Já si ještě vezmu štětec vždycky na pudr, ještě si to tady takhle pospojuju vždycky tím štětcem od pudru, ono se to tak pěkně spojí ještě i s tím bronzerem prostě, tak aby to bylo všechno dohromady pěkně propojený, aby tam nebyly jako tak tvářenka, tak to, tak to, tak to, aby si to k sobě všechno sedlo a je to taková zdravá barva, která si myslím, že bude sedět úplně všem a právě tu zralou pleť dokáže pěkně rozjasnit tady ta merunková barvička. Tak jo, já to zatím takhle nechám. Nechám to úplně jemně. Já moc nemám ráda žádný jako výrazný tváře a tak. A půjdeme na co? Na obočí. Na obočí já tady mám jenom gely. Takže gelíky na obočí, který ale vypadají zase jsou z řady Age Perfect teda, takže budou super pro ty z vás, co máte třeba hustý obočí nebo máte vytetovaný obočí a neřešíte nějaký dokreslování, jenom si chcete zpevnit a trošku obarvit ty chloupky, takže toto si myslím, že bude super volba, ale já si potřebuju už teď i trošku jako dokreslit, takže já si to jdu dokreslit a půjdeme na ten gelík. Takže máme dokresleno, asi jsem se právě zamilovala do tušky a dochází mi baterka, jsem fakt nadšená. Jdeme na to, já tady mám dva odstíny, jeden je Brown 05, jeden je Ash Brown 02. 02 Ash Brown je světlá, hodně světlá, to si myslím, že by mi úplně nesedlo. Tu vám i asi tady nechám zase někomu do soutěže. A vypadá to teda takto, má to úplně takovej hodně specifický kartáček, který jsem ještě nikdy neviděla. Fakt velmi zajímavý. A jdeme na to. Musím ale říct, že super pročesává, je silikonovej, krásně tam dodá tu barvu, uvidíme, jak bude zpevňovat, to si nechám potom, až to zaschne, ale jinak zatím si myslím, že to vypadá dobře, člověče. Pracuje se s tím velmi pěkně, nanáší to barvy tak akorát, necháme to zaschnout a uvidíme. A ještě jsem zapomněla, že tady mám jeden korektor takovýto, v tom štětečku, že má takhle ten štětečkový aplikátor, ale ten jsem si vzala v odstínu, kde to máme, Ivory Beige 1 až 2 Warm, takže teplo a je to dost tmavý, že to se trošku obávám, že na mě bude tmavý, ale uvidíme.
Já už tady potom mám produkty Narty. To jsme si všechno už ostatní ukázali. A jednu takovou paletku, která ale si úplně nejsem jistá, jestli vůbec. Bude ještě k sehnání někde, jo? Je to takováto Emotion Nude. Kráska. Vypadá úplně jakože nádherně. A já si udělám velmi jednoduchý look s touto kráskou. A to vezmu si tady tuto oranžovou nebo meruňkovou barvičku. Úplně lehůn se si vykreslím oční oblouk. Já totiž teď na to natáčení potřebuju být taková fresh, ale nebýt jako zmalovaná pro ty ženy, že jo, abych hlavně se cítit dobře. Vždycky je to o tom cítit se dobře. A myslím si, že nejdůležitější fakt na pleti nebo na líčení je i ta pleťovka. Pěkně připravená, sjednocená pleť. A potom stačí ty oči už třeba jenom jemně, jo, vykreslit na to denní líčení. Není potřeba tam prostě fakt jako mít linky nějaký a černý a tmavý, což chápu, že individuální, ale prostě zase, jak jsem říkala v minulém videu, péče o pleť, někdy méně znamená více. Takže takový velmi jemnej růžovo-meruňkovej tón, který se hodí i k té tvářence, se teďka dívám. A klidně člověk by mohl udělat i tvářenkovej look, jo? Takže vy klidně můžete použít tvářenku, bronzer i na oči a pokud po ruce nemáte stíny a úplně v klidu, si s tím vlastně vykreslit i ty oči. Já jsem teďka poslední týden taková nevyspaná a fakt už to vidím i na tom očním okolí, že je to takový víc jako sraštěný, takový jako Takže fakt ten spánek na oční okolí je fakt jako docela velmi zásadní. No, teďka si vezmu, je tady taková krásná zlatá barvička, kterou si rozjasním oční víčko. Uvidíme, jak to bude pracovat. Jako musím říct, že já jsem vlastně nikdy oční stíny L'Oréal ještě neskoušela. A zatím vypadají velmi jako dobře. Fakt jako pigmentace moc pěkná. Fakt jako fungují velmi dobře. Ani nevím, co je teď aktuálně v drogerce, jako nastojané. Musím to okouknout. A zase v těch drogeriích je po každý samozřejmě úplně jako jiný výběr, jo. To prostě... tak je, no. Takže takhle zlatou. A ještě si za to dám, kterou zkusím. Wow! A tak já to zkusím. Já zkusím tady tu. To je teda hodně, hodně pigmentovaná. Ale zkusím to. Takhle na ten vnější koutek, který si tím vlastně jako stmavím. Dívejte se tu pigmentaci. Hustý. No a ještě tam můžu hodit nějakým tenkým tuškovým štětcem nějakou takovou, tady třeba tuto tmavší a takovou hnědo, bordo. Jenom takhle si stmavím úplně lehce podél řas. Protože si tam tím dodám vlastně hloubku tomu oku, jo? Dodá to fakt takovou jako definici. A to stejný udělám takhle ze spodu, ještě očního víčka. Jenom z vnější třetiny, netahám to dál. A myslím si, že takhle na denní líčení je to úplně dostačující věc. Hodím tam řasenku. Bambi Eye. Mám tady, už jsem chtěla říct, že nemám. Na to jsem velmi, velmi zvědavá, protože víte, že testuju pro vás i řasenky a mám to fakt moc ráda. Rtěnky a řasenky jsou moje. Bambi Eye, nebo Bambi Oversize Eye, tak. Myslím si, že mi to někdo z vás i tady právě doporučoval. Doufám, že jsem se nesekla ve výběru. Má takovejto gumový kartáček. Myslím si, že by mohl fungovat dobře. Zatím to vypadá, že by mohl být fajn. A jdeme na to. Krásně pročesává ty řasy. Tak, jdeme na rty. Mám tady dvě klasické rtěnky v nádherných odstínech. Jedna je nádherná, červená. Toto je prostě červená. Červená červených. To je taková ta klasická červená luxusní věc. Toto je prostě nádhera. Je to normálně 377 Perfect Red. To je opravdu Perfect Red. Taková jako zářivější. A pak tu mám 118 French Matte. Nevím ani, že jsem si tam vybrala takový výrazný odstíny, ale to nevadí. A ta druhá, dívejte se. Taková korálovka, ale s růžovým podtónem. Nádherná, nádherná taky barva. Úplně krásná. Takže to si otestujeme asi v příštím videu. A teď mám tady dva. Mám tady lesk Narty a takovej jako balzámor tenku.
112 Glow Paradise. Jsou to takový rtěnko balzámky, jo? To zase tady dám takhle. Taková velmi jemná pigmentace, takhle 112. Je to taková růžová. Dívejte, takže na denní líčení, na takový přetření přes den, trošku to dá barvičku, velmi příjemný, jemný, ani to nemá nějakou silnou parfumaci, což mi právě vyhovuje, takže tohle taky je jedna z alternativ. Tomu, ale teď se dívám, že se krásně by hodila, mají i takhle vlastně tušky na rty, takže Age Perfect, zase, jo, lip liner, taková hodně velmi měkká tuška na rty. Je to, tohle není úplně odstín, který jsem si se přiznám představovala, ale jinak je perfektně pigmentovaná, krásně jemně se s ní pracuje a je to 639 Glowing Nude, ale určitě se právě bude krásně hodit k tomu balzámku. Úplně nádherně si myslím, že se ty dvě barvy budou doplňovat. Takže tohle můžete spojit, když si dáte vlastně tu konturku, dáte si tady ten takový ten balzám urtěnku 112 a 639 kombo, tak máte takovou podzimní barvičku oranžovou, ale ne zářivou, velmi jemnou, sofistikovanou, která se podle mě hodí právě krásně i k tvářence a je taková šťavnatá, řekla bych. Myslím si, že fajn. Schválně mi napište, jak se vám tento odstín líbil. Já si myslím, že já jsem typ trošku na jiný odstíny, ale vy mi určitě zase vyvedete možná i z omilu. No, ale co si jdeme vyzkoušet, tak je tady tato jejich rtěnka, nebo respektive si myslím spíš lesk, Be Captivating 305. Takže já mám od nich právě rtěnku a ty jsou celobarevný. Tohle podle mě jsou lesky. No a to je taková přesně moje barva prostě, jo. Má to takový specifický zahnutý aplikátor. Mě to zajímavý. Je to takový máslíčkový, nelepí, nádherná. Toto je pro mě denní barva, jo. Toto si myslím, že taky úplně pro všechny. Tam ta je víc oranžová. Tohle je fakt s takovým růžovým podtónem 305, jo. Toto je prostě boží a krásně si myslím, že to ladí i k těm očím dneska. Takže to já si nechám, tím to takhle zakončím. No a my jsme vlastně u konce testování, takže my jsme na konci. Dneska je to úplně všechno. Doufám, že se vám dnešní líčení líbilo, dnešní testovačka líbila. Určitě si udělám ještě nějaký další video, protože jsou tu produkty, které jsme si tady nevyzkoušeli. Já jsem z těchto produktů nadšená, myslím si, že ta pleťovka vypadá nádherně, šťavnatě, ať už je to bronzer velmi jemně pigmentovaný, ten je skvělej. Make-up, vidíte, že krásně pleť sjednotí, ale necítíte ho na pleti, nikam vlastně nezalízá do vrásek, to znamená, že tu texturu nezvýrazňuje, což i ženy v elegantním věku potřebujeme, když už ty vrásky tam nějaký jsou. Takže make-up skvělej, korektor za mě bomba, nezalízá do vrásek, ještě uvidím samozřejmě, jak se to bude chovat během dne, ale tady ta odstín, ta 01 Ivory, skvělej na rozjasnění středu tváře, ale hlavně teda na kruhy pod očima si myslím, že úplně bude perfektně sedět. A hlavně je to pečující složení s tím kolagenem. Stejně tak ten pudr, který to krásně zafixoval, ovšem je potřeba počítat s tím, pokud jste mastnější typ pleti, tak vám nemusí sedět, protože je vlastně rozjasňující. Takže na to fakt jako pozor. Bronzer jsem říkala, tvářenka, jo, oba dva produkty za mě super, na denní líčení skvělý, můžete je vrstvit, jsou velmi jemný, jemně pigmentovaný, neuděláte si fleky, což já fakt kvituju. Gel na obočí fixuje, takže ten taky vypadá dobře. Takže vám potom řeknu, řasenka trošičku slepuje řasy, takže na to bacha. Ta řasenka je taková ve dvou vrstvách slepující, takže pokud, tak velmi jemně a opatrně jednu vrstvu. Rtěnky jejich klasický, myslím si, že všechny velmi dobře známe, že jsou prostě velmi příjemný na rtech, dobře pigmentovaný a jako klasická výdrž samozřejmě rtěnek. Moc se mi líbí i ten balzámek na rty, který udělali, balzám rtěnka, myslím si, že to je taky skvělý i teďka do podzimního období a určitě si vyberete ze svých barviček. Tady ta 112 je malinko více oranžová, ale myslím si, že jako úplně v pohodě. Lesk, super, nelepí, krásně se tak jako rozpustil. Bude to samozřejmě výdrž lesku, jo, nečekám žádný extra, ale krásná barva, každodenní, úplně pro všechny, udělá jemnou barvu, jemný nádech, opakuju, 305 to je. A úplně se hodí, myslím si, takový na jemný denní líčení. Úplně optimální. Co se týče stínů, vy mě velmi mile překvapili.
jsou teda brutálně navoněný, ale zatím těch pár stínů, co jsem vyzkoušela, tak měli fajn pigmentaci, dobře se s nima pracovalo, takže to mě taky velmi mile překvapilo, tato paletka, takže to je super. A přemýšlím, jestli jsem shrnula úplně všechno. Ostatní věci, korektor třeba tento a tady ty věci, uděláme si druhý video. Co říkáte? Dejte mi vědět, chcete ještě jedno video s L'Orealem, kde si vyzkoušíme i tady tento make-up, ten takový ten tuhej nějaký 4 v 1, to mě hodně zajímá. No, vlastně tady ten další ještě korektor tady mám, takže mám tady co ještě vyzkoušet, ještě pár produktů, takže napište mi, jestli chcete ještě další videjko a nějaký další třeba look i s těma stíhnama. No a doufám, že se vám video líbilo, že jste si ho užili, děkuji, že jste si dívali až do konce, budu samozřejmě ráda jako vždycky za like na video, těším se na všechny vaše komentáře a pokud se vám líbí moje tvorba, nezapomeňte samozřejmě dát odběr, protože je to pro mě důležitý a pomáhá to v růstu dál vlastně mého YouTube, nebo díky tomu ten můj YouTube kanál může růst a díky vám samozřejmě všichni, kdo se díváte. Takže mějte se krásně, opatrujte se jako vždycky a uvidíme se u dalšího videa. Ahoj!